Čus přátelé, vítám vás u nové reakce. Žádnej Ant-Man and Wasp, žádnej jurský svět, nic takového, je to Robin Hood. Je to další verze z mnoha, která by mě možná tolik nezajímala, kdyby v hlavní roli kapucáka nebyl Taron Egerton, což je člověk, který hrál v Legendách zločinu spolu s Tomem Hardym, hrál v Orlu Edim, kde podle mě daleko překonával i Hugha Jackmana a kde opravdu ukázal, že to skvělý herec, ale samozřejmě většina z vás ho zná díky Kingsmanům, kde si zahrál charismatického Exiho. Taron Egerton není to jediný, co mě na tomhle filmu láká. Jsem celkově zvědav, jak si režisér Peaky Blinders poradí se svou první vysokorozpočtovou filmovou látkou. A ten režisér se jmenuje Otto Bathurst. Takový jméno prostě chcete. Chcete, neříkejte, že ne. No a celkově to má docela zajímavý casting. Záporáka tam po Ready Player One a Rogue One bude hrát Ben Mendelsohn a bude tam i Jamie Foxx v roli malého Johna, což si myslím, že je docela slušný casting. Já jsem velice zvědav, jestli to bude kvalitativně na stejné úrovni jako Král Artuš, který se umístil v minulém roce na druhém místě mých nejlepších filmů roku, a to jako beze srandy, pokud jste Krále Artuša neviděli, tak to okamžitě napravte, je to hrozná pecka, jeden z nejlepších blockbusterů vůbec. Ale teď si pojďme pustit Robina Hooda, protože už jsem nakecal hrozně moc o tom, a pak si o tom, když tak povíme, ještě trošku něco víc. Arrow? If I may, I propose a bounty. £1,000 a week until he's caught or killed. I've never seen anything like you. Stare death in the face. That's why I chose you. You're not curious? There's under the head. He's obviously well trained. You clatter him, he's a smash and grabber, nothing more. Who do you think the thief is? He's all of us. You're an admirer. He has his qualities. He's not you. Aww. Are you sure? Are you sure? No, money shot. Ooh, okay. You were a crusader. Now you have to be a warrior. Training. You wanted to steal. Now's your time. Was that supposed to happen? Yeah, of course. Yeah, of course. Nice. Oh, okay. Dobrý. Okay, nevypadá to úplně peckovně, uznávám. Ale lidi, já se stejně se těším. Fakt, že jo, fakt, že se těším, protože... Ach, to bude skvělý, to bude skvělá blbina a možná ty trailery fakt lžou a bude to podobně jako překvapující, jak ten Král Artuš od Guy Ritchieho, což mimochodem hrozně moc z toho cítím Krále Artuše, ten film Robin Hood nic nevydělá, vůbec, to bude hrozný propadák, už teď prostě nevěřím tomu, že to vydělá u otvíracím víkendu ani 20 nebo 30 jako milionů, věřím, že to bude totální propadák, ale je mi to fuk, jsem rád, že Lionsgate do toho narvalo peníze, líbí se mi to, fakt se mi to líbí, i když možná si říkáte cože, ale přijde mi to takový hrozně jako sympatický, jo, není to úplně ten čistokrevný blockbuster, je to hodně taky šedivý, vypůjčuje si to od všeho něco, vidím v tom prvky Assassin's Creed filmu, vidím v tom prvky právě Krále Artuše, vidím v tom prvky, co já vím, třeba i toho Sherlocka Holmesa od Guy Ritchieho, kde z toho hrozně cítí takový ten anglácký přístup, což je jedině dobře. Taron Egerton podle mě bude hrozný sympaťák v tomhle snímku. A musím říct, že mě hodně lákají i takový ty jednotlivý záběry, kde máme vlastně, pokud to nevíte, tak vlastně Robin Hood původně byl účastníkem vlastně křižáckých výprav, takže pokud tam budou i ve formě flashbacku nějaké ukázky těch křižáckých výprav, což vypadalo z té ukázky, tak jedině dobře, protože to je zrovna jakoby jedno z těch životních období, které jsme ve filmech u Robina Hooda moc neprozkoumali.
Malý John tam vypadá taky sympaticky, nahraje o Jamie Foxx, což prostě je samozřejmě sázka na jistotu. Tréninková montáž bývá v těchto filmech většinou to nejvíc top. A tady prostě, když Taron mluví a zároveň tam kosí šípama nějaký ty dřevěný panáky, nebo s moukou vycpaný panáky, tak to vypadá prostě furt dobře. Takže na tréninkovou montáž se těším. Tady ty montáže mě vždycky jako malýho kluka bavily nejvíc. A jinak jasně, vypadá to totálně přepáleně. Mísí se tam nějaký mix historična spolu s nějakou tou gangsta kriminálkou anglickou, což jsme tam viděli nějaký ty petroleje, jak tam prostě zapalují takový ty boje na těch ulicích. Což úplně neodpovídá těm historickým hodnotám i ty jednotlivý šaty a takový ty věci. Ale to je mi úplně fuk, že to je takový trošku přiznaný mix moderní doby a právě historična. Uvidíme, jestli si to udrží tu rovinu realismu, že tam nebudou žádné fantasy prvky jako právě v Králi Artušovi. A celkově uvidíme. Já říkám, že mě ta ukázka vůbec neodradila. Dostal jsem asi přesně to, co jsem očekával. A i když to nebude pravděpodobně žádná velká pecka, tak se na ten film těším, protože to má velice zajímavý casting, má to docela cool akční scény, i když v některých hodně, hodně jdou jako cítit ty digitální triky a smrdí to CGI. Ale je mi to fuk. Je to prostě dobře střížená ukázka, která má prostě tempo, odsýpá a vypadá to, že to bude dobrá zábava. Takže já jsem prodaný a do kina určitě zajdu. Lidi, dejte mi vědět, co vy si myslíte o Robinu Hoodovi, jestli vás tahle legenda ještě po tolika adaptacích zajímá, jestli taky tak fandíte Taronovi Egertonovi, jestli ho máte taky tak rádi jako já a celkově, co říkáte na tenhle mix docela odvážného projektu, který po Králi Artušovi je určitě dost na trní, jak to finančně dopadne. Dejte mi vědět, já se budu těšit. No a ode mě to asi úplně všechno, takže se s vámi prozatím rozloučím. Teď by měly být takový ty rubriky, na které jste nebyli delší dobu zvyklí, čili odpovídačka, Disneyovky a tak dále. Takže doufám, že to všechno klapne a bude to super. Díky moc vám všem za podporu, uvidíme se u dalšího videa, nezapomeňte sdílet, odebírat, komentovat, lajkovat a další serepetičky. Mějte se krásně a zase někdy čau!